Hody ve Tvrdonicích, to jsou 4 dny plné zpěvu, tance, krojů a folkloru. Samotné hody trvají 3 dny, ale k hodům už neodmyslitelně patří i předhodové zpívání, které jsme vám představili v předchozí reportáži. Hody začínají nedělí. Bez nadsázky se dá říct, že tento den je nejhonosnější. Začíná se průvodem, který prochází obcí, kde krojovaní ukazují na obdiv své kroje a vybízí přihlížející, aby zavítali pod zelené. Hody začínají, pojďte se bavit a oslavovat s námi. Průvod krojovaných dorazí k obecnímu úřadu, kde starci požádají o konání hodu starostu. Ten, pokud krojovaní splnili všechny náležitosti, hody povolí, což díky šikovné chase starosta udělal. Chasa se vydá se starostou pod zelené, kde svůj průvod ukončí společným verbuňkem. Zábava pokračuje tancem a společným veselením a čekáním na přespolní chasy, které, když se objeví, jsou přivítány slavnostním pochodem kolem máje, po které se pozdraví s chasou, zaspívají, zaverbují a zapojí se do zábavy pod zeleným. Hody jsou úzce spjaté s krojovanou chasou. Ve Tvrdonicích je jedna zvláštnost, a to, že již několik let hody pořádá chasa společně bez stárků. Jak se s tímto poprali? Podílíme se na tom všichni, slovácký kružek i obec hodně pomáhá. A vždycky se musí najít nějaký ten rozhodující hlas, který to jako rozhodne, a jinak jako v tom není moc žádný rozdíl. Tam je největší rozdíl v tom, že když byli stárci, tak to spadalo na 2 stárky a jejich rodinu. Dneska to spadá mezi nás všechny. Plus teda obec samozřejmě a slovácký kroužek nám s tím pomáhají. Jaký je rozdíl v hodech, které jsou jinde a které jsou ve Tvrdonicích? Je nějaký rozdíl nebo jsou něčím jinačí? No, tak hlavní rozdíl si myslím tím, že máme 3 dny. V úterý teda chodíme oblečení ještě jako i odpoledne, že v hodně obcích chodí jenom večer už za maškary, tak to si myslím, že je největší rozdíl, protože jinak neděle a pondělí jsou všude stejné. Jo, jak říkala Evča, tady ten rozdíl je minimální, hlavně v tom úterý. Než se podíváme na úterní hodový den, musíme navštívit místní farnost, stejně jako chasa, která v pondělí zavítala na ranní mši. Odpoledne průvod projde obcí a svou pouť zakončí před kostelem, kde se pozdraví s panem farářem, zaspívají si, zatančí a společně se starostou v čele i s panem farářem vyrazí pod máju na taneční parket. Zábava pokračuje a vše se pomalu schyluje k hlavní náplni pondělního dne, a to je zvedání mužských stárků. Ale nedaj Bože ze šíma. Ale dobré, opatrně. Mužští stárci jsou zvednuti a po odtancování mužského sóla zábava pokračuje do pozdních ranních hodin. Podluží je známé nejen svou pohostinností, ale hlavně sounáležitostí. A tak jsme nemohli opomenout řádění tornáda, které těžce poškodilo sousední obce, ve kterých jsou rodiny, kamarádi a známí. Jak na ně myslela tvrdonická chasa? Ano, v výtěžek z přespolních sol a ze všech sol, co máme, tak půjdou na postižené obce. A vlastně, když se i jako i tak vydělá, tak vlastně ten celý výdělek jako půjde na nějakou charitativní, vybereme někoho a ten dostane peníze. Jo. Zeptám se, byli jste tam třeba se i podívat, nebo pomáhali se tam, popřípadě měli se tam nějaké rodiny? Jo, pomáhali jsme v Hruškách, mám tam spoustu kamarádů i v Moravské, takže byli jsme pomoct. Ano, já jsem byla, hodně dlouho jsem pomáhala. Nějak jsme si zvykli, že kroje a chasa jsou takovou jakousi samozřejmostí.
A vůbec by nás nenapadlo, že je mnohdy velmi těžké tradice udržet a mnohdy zapomínáme na babičky, dědečky, maminky a tatínky, kteří lpí na tradicích a mnohdy jsou oni tím, kdo udržuje naše tradice. Ale samozřejmě nejdůležitější jsou mladí, kteří předávají své zkušenosti dalším generacím. Jak těžké je udržet chasu ve Tvrdonicích? Je to těžké, lidi o to moc zájem, někteří nemají, někteří mají, ale letos to vypadá dobře, máme nějaké mladé kluky, mladé holky, takže vypadá to nadějně na další roky. Ano, máme i kaštánky tento rok, takže je to super. Co pro vás znamená ten kroj? Je to srdeční záležitost a už to nosila moje mamka, babička, takže už je to takové jako rodinné kouzlo. Jo, je to část nějaké kultury, my se to snažíme nějak udržovat a baví nás to, že máme to rádi, jinak bychom to nedělali. Jsme rádi, že tvrdonskou chasu zachovávání tradic baví a patří jim za to velký dík. Úterní hody jsou spojeny s průvodem, kdy chasa společně s mužáky zajde pro mužácké stárky a společně je přivedou pod máju, kde společně pokračují v zábavě. Úterní zábava je spojená s děvčaty, je to jejich večer, kdy se převlečou do mužských krojů a stejně jako kluci si připraví řadu scének, tak, aby mohli pobavit sebe i přihlížející. Co jsou to ty babské hody? V úterý odpoledne volíme dívčí stárky a tím pádem přebírají hody děvčata a ženy. Takže my to u nás opravdu držíme, máme u nás takovou partu i žen, které už jsou maminky, těch dětí, které chodí v chase. Dali jsme se s nimi dohromady, našim dětem to nevadí, nevím, jestli jsou rádi, ale nevadí, že s nimi chodíme v kroji a tak se oblékáme i večer do Třaslavic, připravujeme si písničky, prostě snažíme se ty mladé podpořit, jak to jde. Než se naplno pustíme do reje scének a překvapení, poprosili jsme ještě jednou Zdenu Šlichtovou, aby nám shrnula hody ve Tvrdonicích. Já si myslím, že hody ve Tvrdonicích se vydařily. My jsme v posledních letech si tak trošku fandíme, že se nám to zlepšuje v těch Tvrdonicích. A přálo nám i počasí, když v neděli to teda vypadalo do poslední chvíle všelijak, ale nakonec nám to přálo, počasí se udrželo. Přijeli přes Polní, měli jsme tady hromadu pochodů přes Polních i z jiných regionů, takže to jsme velmi rádi. Včera se nám bez problémů podařilo zvolit mužácké stárky. Dneska se procházel asi tak 100-120 hlavý průvod po obci. My chodíme ve Tvrdonicích pro mužácké stárky, všichni dohromadí, mladí i mužáci. No a teď sami vidíte večer, že je tady veselo, takže asi jsme s průběhem dohodu spokojení.